V žebříčku nejnavštěvovanějších měst celého světa se z více než 160 destinací Praha umístila na 26. místě. Vyplývá to z aktuálního průzkumu Global Destination Cities Index. Statistiky navíc potvrzuje i Pražská informační služba. Příjezdovost souvisí i s dobrou dostupností Prahy, nejenom, že je v centru Evropy, ale letiště Praha nabízí v tuto chvíli 165 přímých leteckých spojení a samozřejmě hraje roli i vysoká kvalita služeb a Praha patří k nejbezpečnějším světovým metropolím. Proč je Praha turisticky oblíbenou destinací, jsme se zeptali také přímo návštěvníků v ulicích metropole. Protože je to nejkrásnější město v Evropě. Já jsem z Ukrajiny a moc si to tady užívám. Byla jsem na mnoha jiných místech v Evropě, ale hodně lidí mi doporučovalo, abych se sem podívala. Miluji historii a krásu tohoto města a taky lidi, kteří tady žijí. Je to prostě dobré místo. Turismus pro Prahu je důležitý, protože on v podstatě 5% HDP hlavního města Prahy tvoří turismus a na něj navázané další služby, jako je hotelierství, pohostinství a další věci. I když tempo nárůstu turistů v Praze v poslední době zpomalilo, zahraničních návštěvníků v metropoli přesto stále ubývá. A to nejen u nás. V některých evropských zemích se dokonce potýkají s přelidněním turisty. Praha City Tourism se snaží naopak odlehčit tomu přelidněnému centru. Snažíme se dostat návštěvníky mimo oblast Královské cesty a jejího okolí, takže už součástí naší dlouhodobé strategie je propagovat čtvrti okrajovější. Například můžu uvést, že Praha se snaží postavit novou koncertní budovu v Holešovicích. To je přesně ten případ, to roztažení turismu mimo centrum, ale na druhou stranu, aby to nebylo daleko, aby opravdu tam chodili. Hranice návštěvnosti pro Prahu je 10 milionů turistů. Ta zatím ještě překonána nebyla. V loňském roce jich ale do české metropole zavítalo 7,5 milionu. Nejnavštěvovanějším městem světa je momentálně thajský Bangkok, druhý je Londýn a těsně za ním Paříž. Kristýna Svobodová, Televize Praha.